Rychlé večeře. V dnešním videu vám chci ukázat 5 nápadů na opravdu rychlé a chutné večeře. Tak pojďme na to. Vítám vás u dnešního videa, ve kterém vám chci ukázat 5 různých receptů, které doma běžně děláme a jsou to opravdu rychlé recepty na rychlé večeře nebo obědy. A já dnes začnu receptem, který pracovně nazývám M24, a to proto, že to chutná velice podobně jako kuře ve sladkokyselé omáčce, které si můžete běžně koupit v nějaké čínské nebo asijské restauraci. Určitě si kupte kuřecí nebo krůtí maso, pokud nejíte maso, tak zkuste nahradit třeba nějakým sojovým masem nebo čímkoliv jiným. Na oslazení používám čekankový syrup, a to proto, aby to jídlo nemělo v sobě tolik kalorií, protože ta sladká chuť je tam opravdu potřeba, ale samozřejmě můžete použít třeba med nebo cukr. Další potřebnou ingrediencí bude rajčatový protlak. A já tam dávám ještě takhle mix zeleniny. Určitě si připravte také olej a ocet. Sůl nesmí chybět a pokud to chcete mít opravdu jako z té asijské restaurace, tak si kupte i tady ten nakládaný anebo třeba čerstvý ananas. Začneme samozřejmě tím, že si orestujeme maso na pánvi, aby se nám zatáhlo, a během toho necháme rozmrazit zeleninu. Pokud je maso už orestované, tak pak začneme přidávat postupně ingredience. Začínáme rajským protlakem a takhle v tom rajském protlaku nechám kuře ještě trochu povařit, aby změklo a natáhlo do sebe trošku té chuti. A postupně přidáme ingredience, jako je sůl, čekankový syrup a ocet. Zamícháme a necháme pod pokličkou vařit. Jako přílohu určitě volím rýži, která se k tomu nejlépe hodí, a tak si ji propláchnu a dám ji vařit. Mezitím se nám rozmrazila zelenina a teď ji přidám k masu v omáčce. Co chuť omáčky opravdu zlepší, tak nevěřili byste tomu, ale je to trocha kečupu, a tak vám doporučuji alespoň jednu lžíci kečupu přidat a uvidíte, že je to opravdu veliký rozdíl. Já tam tedy ještě přidám trošku toho ananasu, a to, aby to zvýraznilo tu sladko-kyselou chuť, a ananas tu omáčku opravdu ozvláštní a je potom taková víc svěží. Takže si vyndám kolečka, nechám je trochu okapat a nařežu je na kousky. Ty pak přidám do omáčky. Omáčku ještě před servírováním zamíchám a ochutnám. Chuť té omáčky by měla být docela výrazná, a to proto, že ji budete dávat na rýži. A já třeba osobně rýži nesolím, takže si myslím, že by měla být ta omáčka trošku výraznější, než kdybyste ji jedli a ochutnávali samotnou. No a pak už jenom nandám rýži a navrdám omáčku a máme hotovo. Jako druhý recept vám chci ukázat kuskus s klobáskou z rajčátky, a může tam být zase kuřecí nebo krůtí maso nebo klidně i hovězí, a to jak máte rádi. Já budu používat kukuřičný kuskus, a to proto, že ten klasický je s lepkem a já se snažím moc lepek nejíst. Pak tady mám klobásku, která obsahuje opravdu hodně masa. Dále tady mám rajčátka a jak vidíte, tak ta rajčátka už jsou trošku stvrklá, a to je ten správný čas na to použít je právě do vaření. A navrch si ještě většinou nasypu nějaký sýr a já miluju tady tu strouhanou mozzarellu. Jako první si připravím kuskus, a kuskus nevaříme, ale jen zalijeme horkou vodou a zakryjeme. Poměr vody a kuskusu je vždycky vyznačený na balení. Tady to bylo například podíl 1:1,5 vody, takže trošku víc než je toho kuskusu, nebo o půlku víc než je toho kuskusu, nalijeme vody a zakryjeme pokličkou. Pak jsem si nakrájela klobásku na opravdu malé kousky. Pokud tady ten recept budete dávat i dětem, tak si dejte pozor na to, aby klobáska nebyla pikantní, ale pokud si ho děláte třeba jenom pro sebe, tak spíš doporučuji nějakou pikantní klobásku, protože ta chuť je opravdu jiná, výraznější a mnohem lepší. A dala jsem ji do hrnce.
Pod ní jsem nedávala žádný olej, protože klobáska sama o sobě je mastná. Jinak asi tady budete hledat marně kuřecí maso, které do tady toho receptu také přidávám. Já už jsem si ale kuřecí maso udělala předtím v jiném receptu a tak mi zbylo a proto ho přidám pouze navrch až nakonec. Já tedy budu pokračovat těmi rajčátky, která si nakrájím na menší kousky. A když vidím, že klobáska je opečená a je tam právě už trošku tuku, tak přidávám rajčátka. Ty nejdřív trochu orestuji a potom přikryju pukličkou, aby se podusila. Jak vidíte, tak mezi tím se nám krásně udělal kuskus a díky tomu, že jsem ho nevařila, ale pouze zalila a přikryla, tak je krásně sypký. Rajčátka se mezi tím podusila a vypekla se z nich trochu šťávy, což je dobře, protože to dělá tu krásnou chuť a přidává to vlastně takovou svěžest do tady toho receptu. A tak můžu přidat postupně kuskus. Množství kuskusu nechám na vás. Já mám ráda, když je to v poměru tak 1:1 kuskus s těmi ostatními ingrediencemi, které jsou v receptu, ale samozřejmě můžete přidat i víc, můžete přidat i míň a nemusíte to smíchat. Můžete si třeba jenom ta rajčátka s tou klobáskou nandat navrch, ale já to mám ráda zamíchané. A potom to ještě většinou dosolím a dle potřeby naliju olivový olej. Navrch si dám ještě trochu té mozzarelly a také trochu petrželky a výborně by se do toho hodil i koriandr. A druhý recept máme hotový. Třetí recept je opět s kuřecím masem a já jsem přišla na to, že vlastně všechny tady ty recepty jsou s kuřecím masem, ale můžete si je udělat jak chcete, ale u nás prostě kuře jede. A tenhle recept je zase na takový asijský způsob a je to vlastně kuře s rýží nebo rýžovými nudlemi a zeleným curry. Já jsem si koupila zelenou curry pastu, se kterou prosím vás opatrně, pokud nejste zastánci nebo příznivci opravdu pálivého, protože tady ta curry pasta je docela pálivá. Potom budu obdělávat kuře a budu dávat vlastně do té omáčky kokosový olej, protože to chutná mnohem lépe než klasický. Dále také kokosové mléko a použiju jedno a pak to budu trošku ředit kokosovým nápojem nebo kokosovým mlékem, které je náhražkou klasického mléka. Jako přílohu si k tomu udělám basmati rýži a tady mám opět kuřecí prsa. Kdo má rád pikantnější, tak já tam docela ráda dávám ještě navrch takhle trochu chili papriček. A jelikož jsem nenašla koriandr, tak jsem koupila aspoň trochu petržele, ale doporučuji opravdu spíš ten koriandr. Na pánvi si tedy rozehřeju kokosový olej a potom přidám curry pastu. Doporučuji opravdu kvůli té výrazné chuti přidávat postupně, začít třeba na půlce a popřípadě můžete tady tu curry pastu i přidat na konci do té hotové omáčky, pokud chcete intenzivnější chuť. Pastu tedy v oleji rozmíchám a potom na ní dám obdělat kousky kuřete. Jelikož tento recept připravuji i pro syna, tak budu dělat pro něj porci zvlášť a to bez té curry pasty. Potom, co se kuře obdělalo, tak ho trošku přikryji a nechám ho podusit. Já dnes dělám jako přílohu rýži, ale doporučuji také tyto rýžové nudle, které se k tomu výborně hodí. Když už je kuře skoro hotové, tak ještě přidávám kokosové mléko. Předtím, než kokosové mléko naleju do pánve, tak doporučuji ho určitě promíchat, protože většinou na spod bývá hustší, nebo na vrchu bývá hustší a pod ním se třeba schovává taková ta tekutina, takže nejdřív promíchat a až potom přidávat vlastně do pánve. Omáčku teďko nechám trošku provařit a dle libosti ji můžeme trochu dosolit nebo přidat ještě trochu té curry pasty. Navrch se určitě hodí ten koriandr nebo v mém případě petržel a jelikož my máme rádi trošku pikantnější jídla,
tak navrch nám ještě nakrájím trošku té chili papričky. No a třetí recept už máme hotový a stačí jenom naservírovat. Další recept, který jsem v rámci dnešního videa připravila pro vás, tak ten už možná znáte z mého předešlého videa, kdy jsem vám ukazovala, co jím. Ale pokud ho neznáte, tak vám ho tady chci ještě jednou ukázat a je to rýžový salát. Na rýžový salát si tedy připravím jakoukoliv zeleninu, protože tady ten recept nemá opravdu pravidla. Pak tam budu dávat olivy, bude tam rýže, bude tam čerstvá cibule a mně z jedné objednávky asijského jídla zbyla tady ta pikantní majonéza, takže já ji tam budu taky přidávat, ale to až úplně nakonec, až salát bude studený, protože tohle je studený rýžový salát. Jako první si dám vařit rýži a v pánvi si zatím nechám rozmrazit a obdělat zeleninu. Tohle je hotová zeleninová směs na wok. Mezitím, co se mi připravuje rýže a zelenina, tak já si ještě nakrájím olivy, cibuli a čerstvá rajčátka, protože mám ráda, když v tom salátu je něco opravdu čerstvého. A jako maso tam budu přidávat tuňáka, opět nemusíte tam přidávat žádné maso, nebo to můžete udělat s jakýmkoliv jiným masem. Pak už jenom dám uvařenou rýži do mísy, dám na ní zeleninu a nechám vše vystydnout. Když je všechno už studené, nebo alespoň jenom vlažné, tak přidám zbytek ingrediencí a to proto, že kdybych ta rajčata dala dříve, tak by se v tom salátu uvařila a to nechci. Přidám tuňáka, olivový olej, sůl a pokud chcete, tak tam můžete dát i trošku octa a ještě do toho přidám teda tu majonézu a všechno zamíchám. Pak už jenom naservíruju a jelikož jsem nedávala dovnitř ten ocet, tak já si ráda navrch dám trošku citronové šťávy, která tu chuť a tu lehkost toho salátu trošku zvýrazní a mám ráda ještě si tam dát trošku třeba petrželky a tady toho balsamikového octa. A nakonec vám chci ukázat takovou moji marinádu na maso, může to být zase kuřecí nebo hovězí, ale dneska zase budu dělat kuřecí. Do tady té marinády patří kokosový olej a jelikož mám doma i tady ty speciální ingredience, které tam nemusí být, tak já dávám tady tu rybí omáčku, rýžový ocet, ale místo rýžového octu klidně použijte klasický ocet a tu rybí omáčku vynechejte, vůbec nic se nestane. Pak tam patří určitě sojová omáčka, arašídové máslo, sůl a trochu medu a nebo opět toho čekankového syrupu. Všechny ingredience dám postupně do jedné velké mísy a pokud třeba to arašídové máslo máte tuhé a není úplně tekuté, aby se dalo zamíchat s těmi ostatními ingrediencemi, to arašídové máslo dejte až nakonec a dejte to klidně na chvilku do mikrovlnné trouby, aby vám to máslo povolilo a pak to krásně zamícháte se všemi dalšími ingrediencemi. Pak už tady tu omáčku jenom dobře zamíchám a ochutnám, jelikož neříkám, jaké jsou přesné míry, kolik čeho dávat, tak opravdu je to takové od oka a myslím si, že za chvilku už zjistíte, kolik čeho tam asi tak dát, ale ta chuť by měla být taková sladko, kyselo, slaná, opravdu taková výrazná, ale výborná chuť. Pak si nakrájím kuřecí kousky a když budete dělat nějaké asijské jídlo, tak většinou používám kuřecí prsa a to kvůli tomu, že mají méně tuku, ale doporučuji používat spíš plátky ze stehýnek, protože ty na sobě mají trochu toho tuku a ta chuť je samozřejmě o něco lepší. Nakrájím si tedy kousky a ty vložím do marinády. Pokud nemáte čas, tak je tam dejte třeba na 5 minut a potom to dejte rovnou na pánev. Pokud ale máte čas, nebo pokud ten recept chcete připravit na druhý den, tak doporučuji nechat aspoň přes noc nebo třeba půl dne. Pak už jenom tady to kuře s marinádou obděláme na pánvi a jakmile ta omáčka je taková trošku lepivá, tak potom už vlastně přestávám vařit a jdeme servírovat.
Zase, co se k tomu hodí výborně, tak je rýže a nebo ty rýžové nudle. Tak tohle to byly tipy na moje rychlé večeře. Tady ty recepty opravdu za nějakou půl hodinku jste schopný zvládnout a jsou to recepty, které jsou velice chutné, řekla bych, že i docela zdravé, protože skoro všude se snažím nacpat nějakou zeleninu. A pokud tam ta zelenina nebyla, tak si ji většinou dávám jako přílohu. Budu moc ráda, když nějaký z těchto receptů vyzkoušíte a pokud toho vyzkoušíte, tak určitě napište dolů pod tady to video komentář, co jste vyzkoušeli a jak vám to chutnalo, a nebo udělejte klidně fotku a když to budete dávat na storyčka, na Instagram, tak mě tam určitě označte, nebo mi klidně pošlete nějakou fotku, že jste dělali jeden z mých receptů. Moc vám děkuji za zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalšího videa.